Nazdar lidi, tady je Lagonovis a společně se mnou je tu Relangen a ten vám řekne i dnešní program. Jo, čus čus. Takže dneska si postavíme sklad surovin, protože tady máme bordel v těch čestkách. A nakopeme si diamanty 2. Máme 2 krumpáče, na jednom je Steel Touch a na druhém je, co to je, počkej, Fortune 3 a efekty 4. Jo. Efficiency. Ne, Tak mám kopej prostě. první, já vykopu druhý. Schválně kolik ti padne dia. 3. 3, tak teď Pěkně, tak pojď, já zkusím ten druhý. 3, to je dost, na to, že je to jedna. Viděl jsem už více z jednoho. Teraz myslím, že to bylo víc. Tak se ukáž. Taky 3. 3. Aha, já jsem vykopal Ježiš, předtím. chudá. Jsem za Q. Tak si to vykopej tady tak. A vyskoč. Jsem chtěl dát home, no. Tak. Jo, tohle je... Aha, dobrý. Máme tu speciálního hosta. Speciální host je tam, čeká ve dveřích. Jo, speciální host je tady. Ano. Asi poznáš tak, kdo to je. Oblíbený Nether mob. Nebo nevím, jestli oblíbený, ale nejčastější. Jo, je to Pigman. Tak a vysvětlit, co se, nebo můžeš říct, co se stalo za poslední dobu. Takže máme tu nový enchanting table. Jo, konečně. No. A kovadlinu. No, to jsem si nevšiml. Tady máme postýlky, co jsem vyrobil. Hasni jeden. Tak, Tady máme světlo na zahradu. teď zkus hasnout. Ne, radši ne. Jo, On je noc. počkej, noc, že? Jo, a teď A máme udělanou automatickou farmu na dyně a melouny. vyzkoušaj. Můžeš to vyzkoušet. Vyzkoušáme. Já funguje. Ještě by to chtělo jít se sbírat. No, tak můžeš jít. No, dík, no. A hezky nám tady vyrostly stromečky. A konečně sugarcane. To jsme neměli, myslím, že při díle, takže máme i sugarcane. Máme To nevím, jestli bylo. Máme hodně sugarcaneu. Go zabi. To je třetí speciální host. To je teprve druhý, ne? Já vím, právě se to blbě řekl. Aha, tak jo. Počty jsou počty. No tak, jdem dělat sklad. Okay. Dřevo. Já nemám místo na... Já udělám 32 truhel, to by mohlo stačit, ne? No jo. Já teď taky budem pokládat, ale... No já jsem to nevyměřil, takže to máš úplně jedno. Já bych šel odsud, počkej. 1, 2. Ona vychází. Trošku blbě postavené. No. Ale ne, já jsem přemýšlel, že víš co, buď je můžeme dávat takhle. Nebo je můžeme dávat, ne, takhle. Tak ne, tak by se tady více vlezlo, ale zase tu je menší prostor. Počkej, A on je to velký. Počkej, takhle. No, se to blbě položil. No jo, bude to dobrý. Tam je to takhle tak, jak to ukazoval. Více se to vleze. Tam budou cedulky. Ježíš. Ať to pak všechno otevřu. No jo, tak tohle to přesně nám vyšlo, dá se říct. Tak. Tak tohle vyšlo, ještě to děláme takhle. To nesmíš u toho. Já vím. No, tak začni dělat. No teda tady? A nebo tady? Až vedle spíš. Spíš vlevo, ať je tady nějaký mít. Ne, já myslím na druhé straně. A nebo tady ne, dobrý, jsou tady 2 kosky, bude stačit. Tady bude tajná čestka. A došly čestky, já si jdu dělat další. Jo, člověk dřeva máme hodně. No. Ale
Ale budeme se dělat cedulky, protože nemáme tam to, víš co. Teď nemáme stejně kůži. Tu děláme potom. Si nafarmíme. Chtělo by to najít aspoň 2 krávy a vyšlechtit. Já jsem klidím dia. Tenhle dia jsme kopali docela dlouho. Určitě. Jo, tak proto jsem měl ty 3 dia, už jsem si říkal. Jsem říkal poťukl, že jsme vlastně toto. Tři a 3 na druhé straně. To už nemusíš, tam už nebude nic. Ale jo, nech to takhle, vypadá to líp. No jo, je to lepší. Našlo dřevo. Jo, mě též. Já si dojdu pro další. No dnes mi tež. Jo, teď máme dost. Tady můžete vidět zásobu našeho dřeva. Jenom pár stáků. Jo, tak ty jsi nakonec vzal, tyjo, dones mi taky a on si veme dřevo. No, tak já jsem nebral, já jsem si jenom koukal do čistky. Ale už mám, no. Co mi tady překáží. Musíme si hlavně dělat ten čas, víš. A jo. No, víš co, pak se nestane. Tajné chodby tedy. Ale jo, nevypadá to tak špatně. Já vím, co dělám. A tohle trochu předěláme. Tady je to takový hnusný. To mi nelíbí. Co se ti nelíbí? Tady jak vlevo jsou čestky a vpravo je dřevo. Jako když to vemeš. Že to je takový nesouměrný. No, nějak to udělej. Jo, já mám nápad. Když to bude na tebe, když to bude hnusný. Já vím, všechno je na mě, no. Tak určitě... To snad to půjde. Počkej, co děláš? Já Nebo to rovnou můžeme udělat, ale nemusí být nic. Ne, to ne, ale já myslím, že já myslím, že ještě budou čestky tady, ale nevím, jak se dávají vedle sebe. Já bych to dal tady a nechal bych středek volný. Tam bych dal pece. A jo, já bych Tak to jo. udělal, nevím jak ty. Ne, takhle se to nemyslel, já myslím, že tady bude jenom 8 pecí, tady bude. Však a tady budou pece, ne? Ne, ne, to je moc. Myslíš jako, že celá zadní by byly, jo takhle jsi to nechal. Jo, tak to, sorry. To sorry. Jsem to blbě pochopil. No, dobré. Takže jsi mám pravdu. Jako Když vždycky, tak no. to rychle vykopu. Já to rychle vykopu. Máš stejně vždycky pravdu, jak je to jedno. Mě s ní docela štveš. Tak určitě... to jsme teď nedořešili. Já dořeším. Počkej, nedořeším. Já jsem to tam nedokopal. Počkej, to je nějaký vadný. Ne, já jsem to nedokopal. To je blbost. Jo, tady už ne. No a jak uděláme ty pece? Já to jsme nedořešili. Já jsem tam nedokopal. Počkej. Jedna. Jo, dobré. Tady bylo pece. Odsuď až posuď. Tak jo. Takže jdu dělat pece. A nebo tam můžou být nějak půl a půl pece a crafty. Crafting table. Já to nějak udělám. Nech to na mě. Moc bych to na mě nenechával, ale to je jedno. Stačí 2. Když nepotřebujeme crafting table. Tak já mám teď hroznou práci, všechno ti to povede mykat. Ty jsi smart. Přemýšlím, do kterých truhel ti nepovolím. Po všech. Pěkně mi to povolíš. Aby si někde neskovával diamanty. Já a schovávat si diamanty, teď mi les před nosem. Já a schovávat si diamanty, co si to vymýšlíš? Jo, znám tě. Hrozný, já vím, asi všechno všude schovávám. Tak určitě.
jsem to dával dvakrát, to jsem nepochopil. Ten nalez mi tady pořád před nosem. Jo a doprostřed tady 2 crafting table. To je dobrý, no přesně na. Je to tu štýlový. Tak já jsem zvědavý, co mi zpověděl, co jsi mi nepověděl. Víš co? Jsem zjistil, že nám jdou odemykat ty vrchní. Otevírat teda. To se domaká. Jo, to se nějak domaká. A já už vím jak. Asi jestli to teda funguje ještě pořád. Tak jak si myslím. Half bloky by měly fungovat. No právě, teďka je mám v ruce. Uteč po kebale. Zkus half bloky. Co tam ale nemusíš líst, abys tam dal half bloky. Potřebuju všechno. Jo, jde otvírat. A co jde tady? Asi klasický blok dřeva, ne? No ještě bych ho měl, víš. No, já mám. No a tady můžeš ještě 4. Mám ti udělat ještě další bloky? Ne. Já bych zatím použil cedulky na označení. Dobře, prozatím cedulky. Takže jdu dělat víc. Já mám ještě 5 čestek. Jak mám 23. Ty vogo. Jsi mě vyčořil, viď? Ne, já vůbec. No jo, no. Dáme se. Všichni to dobře ví, že jsem já nic znám. Jo, Já jsem hodně... Jo takhle, já se známe jinak. To jsem špatně pochopil, se mluvám. Ježiši. Kolik bude stačit z těch cedulek? Tolik, kolik je čestek. To je kolik? 1, 2, 3, To je hodně. 6. To je na 20 určitě. Na 30 No, možná. 48. To by mohlo stačit. To bude stačit. Ještě se spočítal, tak to jo. No, jsme tam neměli nechávat našeho speciálního hosta. Proč? On už tady není, on utek. No, já se mu nelíbilo, no, u mě, no, u tebe, no, dobře, no, u nás. Měli napít, jsem se jí napít domů. Prosím tě, on by to přežil. Si napopám toho kuřete, co jsi tam vypekl. To bylo moje, ale dobře, no. Tak jo, teď jenom jde, co dáme. Chybí ti tady jeden glowstone. Zácností dáme. Chybí ti tady glowstone. Jo, vlastně ty jsi to tam vykopal, dobré. Proto. 10, jo. Takže tady máš cedulky, já ti to naházím. No, Jo, dobrý, ještě mi odemkni všechny kamna, jo? Jo. Znamená? Modify. A jméno. Tak jo. A jdem. Já bych mi čekli, takže to vyzkoušej. Když se ptáte, proč dávám do každý PC 5 uhlí, tak to, aby to vyšlo do každý. Zhruba. Ještě máme ještě hodně uhlí. Fakt? No měli ne, jestli to nezebral. No to, co bylo v truhle, jsem si vzal? Aha. Já mám sebestek. Aha, no, už vidíme, kdo si tady schovává věci. Ach, takže mám tak hodně u sebe. Já jsem těžil, jo, vlastně. Já jsem těžil, jak to nebylo ještě před chvilkou. Jsem našel takhle pod zemí, tak tam bylo plodík uhlí. Ještě jich tam je hodně. No tak to zase můžu začít rozdávat uhlí. No, tak začni. Takže jdeme zácnosti. Co nejdál?
A to co nejblíž nevadí. Aha, no. Cobblestone. Tak. Jak se to píše? To bylo mi jedno uhlí. Aha, je takhle. Počkej, a vzácnosti máš kde? Ty jak se teďka píše, já jsem to opět zapomněl. Co? To, co nám roste, to velký cukrová Sugar třtina. cane. No, já to chtěl psát česky. No tak to napiš cukrovou třtinu. Jak se píše to druhé, to kř... To, Ježiš, všechno to bude v jídle. Bože, ty se to nejí, ale... To bude hodně. A my tady za tolik čestek nemáme. Jo, máme jich tady dost, to je pravda. A píšu cukr a čus. To už ale... No, cukr vypadá jinak, ale dobře, no. To je jedno. Redstone, ten mám u sebe jeden. Si myslíš jako, že celou Česku zaplníme redstonem, jo? To kdyby jsi hledal, tak jo. To je pravda. Myslel jsem to dobře? Aha. Mi to chybí co? Trapas. Tak tyhle mám nějaký Když by to bylo mrkve, dobře napsané. meloun. Se sice nejí, ale dobře. To pojď mi dávat ty cedulky, ty jsi sežer. Ty to nechceš pojmenovávat? Ne. Mně stačilo, když jsem odemykal všechny ty čestky. Ježiši, ty jsi to teda udělal. Teď je den, teď můžu. Tada. A jdem si pro věci. Já dám sklo a písek dohromady, jo? No, tady je prostě podpísek. Co dál to můžeme dát? Třeba dřevo. Dřevo. To dej někam k hlíně. No já jsem to dal jako spíš sklo, písek a takové. Dávám k sobě, víš? No, to že myslím. vždycky. Takhle, no. Takhle jdu zjistit, co ještě máme, že? Všechno možný. Armor dáme dozadu víc. Nether. To nevím, jestli někde uděláme na to čistku. No to uděláme. Jo, všechno je to po levé straně, aha. Jsi tam nemohl dát šipky, viď? Jaké šípky? Nic. Tak to je logické snad. Že tady je to po pravé straně, tady jo, je to, no dobře. Budu si na to muset zvyknout. No. Ty já to předělám, no. Ne, nenič to. Nenič to. On to tam stejně dá, když tam stojím, ty. No dobré, tak já jsem to nechal, tak jak to bylo. No, teďka jsi mi úplně toto. Mám dělat i z mobu, co padají věci, tak Jo, dělat na to čistku. mohl bys. Co dál? Už mi nic napadá. A jo, já tam udělám ty šípky a mě se to už taky plete. No, vidíš. Akorát si nepamatoval, kde co je, že? Znič ty cedulky, já nemám to sekýru. Já to nezničím, protože si udělal ty. No. To mi dej sekírku. To tady máme. Ještě mít místo v baťohu, že? To já tady mám docela dost místa. On se vyprázdnil. Tyjo, přenést všechno dřevo, to báky na dlouho. No. Já popísovat a ještě si vzpomínat, co všechno udělat. No, spíš dát ty cedulky a tak. Takže dole dáme redstone. Sakryš.
Já jsem dělal blbě, ale to je jedno. Oh jo, no už to. Ne, nebudu. Ne, už se stmívá. Kde bylo dřevo tady? Tam dám cobblestone. Dej tam stone, prostě. No a já tam dal dřevo, takže to dám dřevo. Ty to zase úplně celý měníš, jo. No. Už jsem se zase zvyk, kde co je. Tak jsem se zase zvyk, kde co je a on to zase celý předělá. No jo, no, s ním už to lepší nebude. Bo, spíš s tebou to Myslím, že lepší. jsem se blbě to cobblestone, teďka se nejsem jistý. Proč tady házíš gunpowder? Co na něm místo vaťo? Ježiš, já myslím, že to nebudeš už měnit. Já už to mám věci. Když piš to, dávej tam to samý, co už tam bylo. No, však to dělám takhle, tak to nechy takhle, to je. No, tam píšeš co? Písek. No. Tam píšeš No. co? Jo, Věci? tam jsou mob věci, no, tak ty tam nech. Já můžu dát i bon mily dám sem. Tak dáme Šrádlo. jídlo. A já semínka udělám. Dobrý, Nejlepší je dělat ty šipky. Tady dáme, co tam bylo? se podívej. To je co, to je silk touch? Ne, to je efficiency, tohle je silk touch. Já nechci silk touch, já jsem přesně chtěl to druhý. Jsem blbý. Tady mám já, myslím, ne, ty máš ty, aha. Ne, já mám oba. Jo, teď jsem si vzpomněl na to. A udělej někde truhlu na minecarty. To je co? Ježišmarja, nauč se anglicky. Já jsi teďka opět zapomněl, co to je. Vozejky. Kurňa. Co, já jsem tě neposlouchal? Tak máš smůlu. Tak tam něco dej, já toto. Já si teďka nemůžu vzpomenout vůbec. Co je? No, tady za ty ruku nechci dávat. No. Už mi nic nenapadá, co jich tam mohl dát za ty ruky. Nebo na to přijde. A jako vzácný věci máš třeba kde? No, to jsem chtěl dělat až nakonec, tak já to tam dám, no. Aha. Tady dám jídlo a tady. Tady to dám. Vzácný věci jde až k těm... No tak jo. Brnka. To proč jedno píšeš velkým písmenem a druhý za malým? Máš jedno. Šmára, s tou taky něco Počkej, dělá. kolik tady je? Dřevo, nether, uhlí. No, jestli tam chce předělávat, máš úplně jedno. Stejně to za kamerou předěláme nejspíš. Bože, a ty město fakt nechce. Já to tak klidně udělal. Jako mě to nějak zvlášť nevadí. Je vlastně tady nedouk. Ty helmy máš česky a boots máš anglicky, no ty vole. A tak to píš, jak se chce. Jsem si všim, no. Proto pak bude Tak lepší. to máš jedno. Proto pak bude lepší, až budeme mít obrázky. No, však to je jenom tak provizorně zatím uděláme. To neřeš. Je to provizorní, no. To stačí, tak projdeme o ty sračky. No jasně, ale... Namnožíme a budeme mít tolik, že
lopaty, meče. Já jdu rychle přenášet. Už vím, jak to mám hodně zaplnit těch čestek. Motiky. Pak jdeme někdy do toho psího dungeonu, ne ještě. Takže tam zajdem. Chci totiž lepší meč. Nazbíráme ty javici. Mě od javice asi tak ani nejde, já chci lepší meč. Motiky. Hele, a tady nejsou asi povolený mob trapky, co? Že ještě jsme nebyli v tom druhém dungeonu, tak to můžeme natočit jestli tak. Osný tam nás málem přijde si jeden zabil, to si nepamatuješ. No ale tak teďka už to neudělá, takže si mi bude bát. Ty jo, to Ale si nevím vůbec, věříš. co ještě mám vytvořit za nějaké ty cedulky. Třeba... Ještě za zlato a tak udělám. Jo, meče jsou tady good. Ne, zlato bude v cených věcech, to bude v jednom. No i když ten redstone, aha jo, dobré. Takže tady jdeme. No, já ti tam dám krumpáč, ať máš co dělat. Já tam dám oba. Tenhle tak jsem to udělal, jo, zlato, železo, tady. Jako a tak dále. A teda. Počkej, ale glowstone dust to je nether věc. No a někam dej jako takový ten zbytek, jako třeba kyblíky a já nevím. Železo, goldy. Věc na vodu. No jen tu cedulku tam nedávej. Kybel. Dej to do ostatních. A když ono teď je to jedno. Kybel, ty vole, on to fakt tak pojmenoval, pardon, se omlouvám. Kybel. To je jako tak kybel. Ne, To se to nelíbí, jak to je napsané. hrozně se mi to líbí. Kybel. To se dobře říká. Je to fakt skvělý. Jak to pojmenuji třeba kyblíček, jak chceš. Tak já už trati ukončíme, tyjo, protože tohle je fakt. No tak. Sklad vypadá, Co jsme udělali? jo, sklad vypadá jak vypadá. Hrozně. No, možná se stejně úplně do příštího dílu změní, úplně se možná změní. No a to bude asi všechno teda, no. Jenom cedulkama. Tak jo. Tak počkej, tak jo, tak to bude všechno. A příště, to nevím, co budeme dělat. Příště, do příště čus, jo, čus. Čau.